Svít spot. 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 Podcast o všem, co se točí kolem práce se zvukem. Svít spot. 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 To nejlepší místo pro poslech podcastu Disk multimedia. Krásný den všem, posloucháte podcast Sweet Spot, disk Multimedia, zdraví vás opět po čase Petr Kopčil. Dnes zamíříme mezi kytaristy, skladatele, producenty a přímo do jednoho ze studií, kde na vás už čeká Pavel Marcel. Pavle, zdravím, přeju ti hezký den, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím posluchače. Pavle, tak kromě všech kytar, aparátů, udělátek, Tady někde kolem brousí i tvoje děti a je to taková pěkná smečka, takže kdyby náhodou naši posluchači slyšeli dětské hlasy, nemusí se lekat. Jo, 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 jsou tady, jsou tady. Tak já věřím, že kluci budou hodní a budou Poslouchat nejenom tátu, tak jako obvykle poslouchají, ale v tuhle chvíli i to, co tá, táta říká, protože já chci probrat tvoji nejenom tu muzikantskou zkušenost, tu historii spolupráci, ale především to, jak ty dneska nahlížíš na kytary, studio a vůbec práci se zvukem v roce 2023. Ono se to všechno totiž vyvíjí ku předu. Ale já musím začít určitě na tvém webu, kde když člověk proskoumá pavelmarcel.cz, tak zjistí přesně, co jsem říkal: kytarový hráč, skladatel, producent. Čím se cítíš v posledních dnech nejvíc? Tak poslední dva roky v podstatě už jenom hraju, jo. že sice jsem 20 let předtím hlavně produkoval a hlavně točil mm -hmm. a vlastně. Na kytaru jsem hrál vždycky a všude a ve všech projektech, projektech pomalu, kde jsem, to, kde jsem točil, ale teď už dva roky vyloženě hraju hlavně koncertně s Michalem Prokopem. To jsem chtěl říct, že vlastně ten Michal Prokop ti asi hodně prostoupil životem, protože já vidím minimálně z tvého webu, že kam se podívám, tak trochu Michala Prokopa. No, je to tak. Ono totiž, my se známe od nějakého roku S Michalem od nějakého roku, myslím 2005, 2005, 2004-2005, uh, mě s ním seznámil Luboš Andršt vlastně. A od té doby se známe, točím pro něj. Točil jsem Framu celou dobu. No a když se Lubošovi stalo to, co se mu stalo, no tak uh, Michal řekl mě, jestli bych ho zastoupil, což jako pro mě byla samozřejmě velká podsta. Že jsem nečekal, že mě jako. Luboš až tak jako uznával jako kytaristu. I když on to říkal, já jsem říkal, to říká ze slušnosti. Jako to. <laughs> to hodně, mm -hmm. Jo, ale Tak Michal mi řekl, jestli bych to nahrál, tak uh, jsem to nahrál, což je nějaký covidový rok 2019. Duším. Mm -hmm. Od té doby v podstatě spolu hrajem furt. No a předtím jsem, před jsem ab, abych nekecal, předtím jsem vlastně už od nějakého roku 2015 hrál ze Skinny Molly. To jsou američani, kteří jezdí každý rok do Evropy a potřebují většinou kytaristu. Takže jsme se seznámili a jezdil jsem s nima hodně. Takže vlastně od roku 2015 už jezdím. Michal tohle věděl, to se mu líbilo samozřejmě. On se to líbilo i Lubošovi. Ten vždycky, jsem byl v Anglii někde a Luboš mi vždycky psal, hle ty, hráli jste ten Breeze, jo, od toho, od JJ Kejla, my jsme hráli teda ve podání Liné Skinner, tělo, protože vlastně ten Mike Estes ze Skinny Molly je bývalý kytarista Liné Skinner. A, a viděl jsem, že jako náš kanál sleduje Luboš, protože vždycky mi napsal do SMSky, hele, jako ten brýz docela dobrý, ale hlídej si ty, hlídej si ty dominantní jádra, jo. <laughs> takhle, mě, takle mě fandil. To bylo strašně fajn. Takže vlastně tohle je, tohle je ten vztah vlastně s Lubošem a s Michalem, který byl jako velice blízký. Dělali jsme spolu vlastně 15 let necelých, než, než vlastně Luboš dostal, dostal tu mrtvici a celý se to zvrtlo. V každém případě říkáš americká kapela... Půjčují si kytaristů v Evropě, protože potřebují někoho, kdo, řekněme, možná zná i ten evropský naturel, nejme tomu, a hlavně umí, to je jasná věc. Ale jaké to je, když dám ty dva projekty hudebních světy, tu jednu kapelu, která je asi o dost tvrdší <laughs> než muzika, kterou by chtěl produkovat a hrát vůbec Michal Prokop a celá ta banda? tak to byla spíš, jako, jak to mám říct teďka správně, nebo takhle, nebyla to překážka, bylo to prostě pořád o tom, že se na to díval jako Pavel prostě hrát umí. Já myslím, že se na to díval takhle, no, že prostě, že by mě neřekli, kdybych to neuměl. A že by, o mě, <laughs> že by <laughs> o mě Luboš nemluvil, protože on prakticky o žádném kytaristovi nemluvil. Jo, takže já se divím, že vůbec se o mě zmínil. Uh, nebyl to, nebyl to zas takový skok jako k tomu Michalovi. Od, od těch Skinny Moly, byť Skinny Moly jsou samozřejmě jižanská kapela, normálně prostě klasický jižanský rok, z Tennessee, prostě z Nešvilu přímo. Je to samozřejmě, hraje se tam spoustu věcí od Leonard Skinner, protože samozřejmě lidi to chtějí slyšet, když tam je Mike. A to samozřejmě s Framusem nemá společného téměř nic. Ale říkám téměř, protože Luboš vlastně to hrozně uznával, on měl jako jižanský rok rád. Jo. A a líbilo se mu vlastně, country akorát ho nehrál. Jo. A já jsem se musel hrozně country nadrtit, než jsem vlastně do těch skiny moly šel. Tak jsem musel brutálně prostě drtit country. Jo. Abych vlastně se naučil vlastně tu durovou melodiku a to se tady v Česku moc nehraje. A hlavně jsem naučil standardní postupy. Jako country, country, standardní postupy, standardní bendy, které prostě jsou v každý písničce, které jsou to jsou liky, které prostě jsou stokrát provářený a který se v Česku regulárně regulérně nepoužívají v Big Beatu. Jo. Zatímco prostě na jihu se používají normálně v Big Beatu. Jo, je tam jenom prostě třeba je, je, tam jiný frázování nebo jiný akcenty, ale jsou to původně vlastně benžeroly normálně z country. Ale ty mě bavily vždycky, takže jako to byla věc, kterou jsem měl jako takovou libůstku a najednou jsem se jí musel začít vlastně věnovat profesionálně což mě bavilo. A Michala to samozřejmě baví taky, jo. když třeba hrajeme Karlův most nebo takhle, tak já to, tam, já to, tam, posílám tyhle věci, protože se tam hodí. To je taková chunder country show, takže to tam prostě do těch věcí, kam se to hodí, to posílám a do těch, kam se to nehodí, to posílám jenom, když prostě jako chci pobavit spoluhráče. Sweet spot. Pojďme se, pojďme se podívat na stage ještě trošku zpátky. Právě této jižanské kapely legendy, zeptám se, jako bych vůbec nikdy nebyl na takové show, na takovém koncertu a hloupě se zeptal, je to. Taková klasika, kytara, nějaká pastička, nějaké kombo, hlava, nebo i do této formace, do tohoto žánru, pronikla, řekněme, digitalizace a na stage už si s nimi používal právě, řekněme, nějaké m, pokročilejší formy, to znamená, mám sebou uh, aparát, který sebou vozím kamkoliv, vždycky zmáčknu tlačítko, vyvolám preset, je to zrovna ten track. <těk> Takhle... Uh já jsem s ním měl ty turné tři a na dvou z nich, na jednom, na jednom, na jednom jsem používal JMP jedničku, ale to není zase tak nový, jo. to je asi 20 let starý, JMP jedničku od Maršála Priemp, mm -hmm. což se je ale celoflaška, to se dá, to se dá, to, to jako není digitál vůbec, jo. tam je digitální akorát řízení, že vlastně místo, místo poťáků jsou tam šváby, který zařadí správný odpor, nebo správný kodian, ale v podstatě jenom mění ten analogový okruh, jo? je to jenom digitální řízení analogového okruhu. Což je dobré, že se to dá ukládat, a mám po každý svůj zvuk, jo? Je, to znamená, nejsem závislý úplně na tom koncáku, i když to musím upravit, jo? když teda budu vědět, jaký dostanu koncák, protože tam se lítalo, že? My jsme vlastně lítali po celé Evropě a v, v, z Ameriky se nevozilo nic, to znamená, všechno zůstalo v Anglii, všech, a já jsem tam nafasoval X -e od Peaveyho, Což je samozřejmě kombo, který se dá hrát normálně opravdu stylem krabička kabel, jo, ale ono bylo dost načatý. A i ten Jay Johnson, který tam byl přede mnou, a je tam furt, teda, jako. A, a dokonce letos i přijede, protože já jest nemůžu díky Michalovi. A letos přijede a já s ním zahraju asi šest koncertů, který můžu. A budeme hrát ve třech kytarách. Tak i ten Jay používá uh, normálně krabičku vlastně digitální, nějakýho Voxe používá. Uh -huh. A dává to do koncáku toho X, -e, protože ten X měl načatý příjem, což on věděl, ale já ne. Jo, to znamená, že když jsme začali hrát a já jsem vlastně na prvním turné neměl toho maršála, tak jsme museli začít v tom, že jsme zahali ke správkaři, který prostě opravil ten příjem toho Triple protože to bylo neříditelný. Jako to, to, bylo, to byly vyteklý koděny a prostě samozřejmě vymlácený flašky. Takže samozřejmě ta kapela jako funguje tak, že prostě se jde na klasiku. zná znamená krabky a minimum krabek, v podstatě drivey, nějaký delay, kompresor, hál je v kombu, jo, chorus spíš ne, zákaz prakticky, kvákadlo může být, ale tak, ale má to zásadní jako parametr, cokoliv si přivezu, musím narvat do letadla v rámci nějakého prostě povoleného nákladu, jo. s tím, že samozřejmě vždycky jsme připláceli, ale jako od určitý míry už bych si to platil sám, že byli ochotný do mě poslat prostě <laughs> řádově prostě 100-150 liber za příplatky za letenku, ale ne, ne ještě jednu letenku za aparát, takže. <laughs> takže jsem si musel samozřejmě poradit s tím, že X se vyfasuju a, a vést si toho co nejméně, ať prostě nemám drahou letenku. A takže abych to zkrátil, měl jsem jen jedničku, 1 potom a používal jsem Helikona jako pedalboard ve smyčce. TC Helikona. Toho mm -hmm. live trojku, který má vlastně i kytarovou sekci. A když už jsem ho měl, tak jsem přes ně zpívaly vokály samozřejmě. Sweet Home Alabama jako ženská třeba. to mělo úspěch. V tomto ohledu, když poskočíme do Česka na stage s Michalem Prokopem, je tady ten jiný technologický pohled, nějaká změna, nebo dokonce bych řekl větší moderna, nebo je to taky, řekněme, takové konzistentní, konzervativní? Je to konzistentní, konzistentní konzervativní, Vzhledem k tomu, že se tady nelítá, tak jako i těžší. Znám, mám víc krabiček, mám regulární pedalboard, který může vážit 20 kg. Uh, helikona používám jenom v triu, na akustiku. Uh, na akustiku a na zpěv. Jinak, uh, když hrajeme s kapelou, tak používám PV30 jako kombo. A to používám celý i s příjempem. No, tak jak je plus teda toho maršála, kterýho mám jednak jako backup, to je MP1 a jednak jako vlastně druhý zvuk, že buď mám americký zvuk, PV, což používám s Telecasterem s oblibou, že jako Telecaster jede prakticky jenom na to PV, a pak mám maršalský zvuk, když mám ještě Jacksona a hraju nějaký takový ty typu kole yesterday, kde se hodně střídají zvuky, tak používám ještě toho maršála jako druhý zvuk, na ty zvuky, co PV jako neumí a pedalboard mám poměrně rozsáhlý, no, tam má prakticky všechno, co se dá vymyslet. Ze stage tě vrátím zpátky do studia a do těch časů, řekněme, jak si sám naznačil, možná minus 10, 15, 20 let, mm -hmm. kdy jsi možná měl víc času, nebo možná nějaké muzy pro produkování a skládání a tak Tak aby jsme se podívali od, od těchto chvil až sem, co všechno prošlo pod tvými prsty, pod tvou kytarou nebo vůbec se studiem za zajímavé písničky, případně projekty, spolupráce, na kom jsi pracoval? Tak když to vezmu úplně chronologicky, uh, začali jsme na Gimplu uh, s kapelou Kaviár Kavalír. <laughs> Což byla vlastně taková gotika, která vzešla z právě se rozpadnuvšího Master Hammeru, což byl tenkrát cool. Takže a já jsem samozřejmě jako každý 15-letý kluk chtěl hrát metal. Že? Což jsem zkoušel s úplně první kapelou v Hroší farma, což nám nešlo. To byly jenom mé spolužáci z Gimplu. Tam jsme jako udělali takovou klasickou Gimpl kapelu, která se záhy rozpadla. Ale všimli, všimli si mě právě kluci, ani ne tak z Master Hammeru, jako spíš kluci, který je znali který mě dohodili. Já jsem se s nima dal dohromady, tak to byla úplně první kapela, a ze kterou jsme udělali dvě desky, tuším Dreams of Caviar a potom Klinik, která, která, byla docela slavná, ten Klinik se nám povedl, to v, tý, v, těch devadesátkách to jako rezonovalo. Ten se nám poved, pak jsem šel na hudební režii studovat, protože rodiče chtěli, abych měl aspoň nějaký vzdělání tak jsem to zkusil na drzáka prostě na nástavbu hudební režie, kde se počítalo, že tam půjdou teda lidi z konzervy, jo? Já jsem, já jsem uh -huh. byl rád, že, se, že dodělám Gimpl, ale už jsem měl kapelu, už jsme hráli, už jsem měl desku. Tak jsem si říkal, já to na drzáka zkusím, oni mě vzali teda. I když jsem se musel hrozně šprtat, nebylo to úplná náhoda. Ale oni mě vzali a já jsem to i dodělal. Takže pak jsem šel na civilku do Rudolfína, tam mi tam jsem akorát tak motal kabely a stavil pulty, tam mě jako k ničemu nepustili, ale byla to dobrá civilka zase, jako místo vojny. A hlavně jsem viděl prostě při práci prostě Zubače a o, o toho, hlavně Oldus Lezáka, který tam dělal, takže jsem viděl, jako jak se to dělá. Michal, s Michalem Pekárkem jsem se tam poznal. A, takže to byla skvělá zkušenost každopádně. Takže jsem tam viděl Českou filharmonii fakci, ve které ještě hrál můj strejda takže to, to bylo, to bylo na, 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 koukačku a na to, jak... A naučil jsem se dělat na ssl -ku, vlastně, tam, protože tam bylo, uhum. tam bylo g ssl ssl šestitisícovka. To bylo super, samozřejmě to nebylo nikde jinde, takže tam jsem se naučil takový hezký jako fory, který používám do dneška na pluginech SSL. <laughs> Dál se byl v hostivaři u Zdeňka Šikýře, tam mi prošli pod rukama Plexis, naš rod, uh, Sunshine. Uh, a. Tam ještě byl? Uh, ještě, jo, ASPM, Petr Novák, Míra Hajšman a, a pumpa samozřejmě. Uh -huh. A ve chvíli, kdy jsem se seznámil s pumpou. Zapomněl jsem na Pepu Devátý, <laughs> s tím s jsem taky chvíli hrál. Uh, No a pumpa vlastně tím, tím jsem tam nahrál nějaký kytary. Jakož to kde komu z těch kapel. Ještě, ještě mi napadá vohnout, že jsem točil vohnout ty kundalu. Dokonce na ní mám klávesy. Já <laughs> jsem hrál na klávesy. <laughs> měli měli klávesák, že? nevím, jestli ho mají, ale myslím si, že ne. A tam to vyloženě chtělo, nějaký morbidní klávesy. Tuším, že, že jsme tam dělali nějaký kostelní varhany, že to byla jako taková nějaká sranda. Mm -hmm. Já to úplně nespomínám, teď mi to někdo připomněl, že hele, ty si točil čil Ohnouty pan fakt. Jo, kundalu. A pan, no to, to jsem točil, já jsem něco hrál. Jo, jo, klávesy. Jo, takže takových kapel bylo hodně, kde jsem něco nahrál. V Na šrotu se hrál klávesy, pak jsme udělali takový brutální metal, Likata e Flame, což byl hrozný mož, tam jsem taky hrál klávesy a ono se to chytlo nějak v Jižní Americe, ale takže oni tam jezdili turné potom. Jo. Dokonce já jsem s nima jezdit nemohl jo, a ani nechtěl. A dokonce tam potom museli angažovat klávesáka nějakýho, protože ty lidi si na to zvykli, tam ty klávesy opravdu byly morbidní. A hrál to Vencel Zahradník, jo, mladý, mladý Zahradník, potom po mně. S tím jsem se později seznámil a byla to hrozná sranda, jako se, že, že, jsme vlastně se seznámili na tomhle tom, pak jsme spolu dělali Karla Gota. <laughs> no ale hlavně tam jsem se seznámil s Pumpou, ze, který jsem, ze kterou jsem pak hrál 17 let. No a... To je kus života. To je kus života, no. A během těch 17 let jsem ještě dělal ve studiu Fontána, což je vlastně postprodukční studio, který dělá postprodukční muziku, která je ve všech českých televizích, rádích, používá se pro dubbing, pro reklamu a je to vlastně hudební knihovna, kterých je dneska mraky, zase stovky a jako licencovaná muzika, a samozřejmě potřebovali vytvořit to portfolio na začátku, já jsem na tom začátku tam byl, takže prostě jsem točil spoustu, spoustu znělek, ve kterých jsem i autorsky, já jsem nedávno zjistil, že mám autorsky asi 300 věcí zaregistrovaných. <hým> Právě, ale to drtivá většina je pro tu fontánu. Sweet spot. No ale to je krásná hudební historie, ale tím to určitě nekončilo, co bylo ještě potom dál? <laughs> dál právě už jsem, jsem, hrál hodně s pumpou a stalo se to, že jsme se potkali vlastně ze Skinny Molly, respektive začalo to z Molly Hatchit, My jsme, my jsme předskakovali různým jižanským kapelám tady. Když jsme předskakovali Molly hečit. Tak jsem se seznámil s Davidem Hlubekem, což byl zakládající člen Skinny A jako dost jsme se skamarádili. A on, on mě pak řekl Majkovi, a Mike jsem pak taky přijel, ne kvůli mě, ale v rámci turné, kde prostě jsme se poznali. A jo, ty jsi ten, jak říkal David, že jste se spolu bavili, že, že jsi mu půjčoval kytaru nebo co. A, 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 a tak jsme se dali dohromady. A pak jsem přijel Mike ještě z Blackfoot, který jsme taky předskakovali tam jsme se ještě víc kamarádili, no a když jsem přijel po třetí, tak rovnou řekl, no já bych potřeboval, aby si se mnou odjel zbytek toho turné, protože Jay nepřijede. Já měl pučenýho kytaristu z Načes, Manu Ašbacha, on je to Manu Ašbach, Manu Ašbach, toho měl ale jenom na chvíli a on musel zpátky do Načes, protože měli taky turné po Francii, a řekl, jestli bych s ním dojel prostě zbytek vlastně Anglii, Švédsko, Finsko, Norsko, eh, Norsko jsme nejeli. Dánsko, Holandsko, Německo. Takhle nějak. No tak to samozřejmě se neodmítá, no a pak už to je, Pak už je to, zbytek už je nedávná historie. Pojďme ale do studia. Tam mě to zajímá ještě o to víc, protože ty máš i v tomto, myslím, že docela slušnou vášeň. A tady se musím znovu zeptat, jestli došlo v tvém tom, řekněme, studiovém životě a i kytarovém životě ve studiu, k nějaké radikální proměně, jestli si řekl OK, pluginy, beru vás na milost, všechny emulace kytarových aparátů a tak dál, jak to máš teď aktuálně? No dlouho jsem jako odolával, dlouho jsem odolával, chvilku jsem si hrál s Amplitubou, když vyšla. Jo, když vyšel Amplitub, tak mě to chvilku bavilo. Pak jsem jednou s Lubošem Andrštem právě točil desku pro Fontánu, kde jsme měli dělat svý oblíbený kde jsem měli dělat svý oblíbený liky. A Luboš je tam natočil na Twina a na AmpliTube. Protože jsem byl zrovna, zrovna v tom iFru, kdy mě to začalo bavit, že si tam můžu nakroutit, co chci, tak jsem si to nakroutil. Luboš to nahrál samozřejmě standardně na Twina, já jsem si to pak pustil, a pak to bylo na jedné desce a od té doby jsem přestal používat pluginy. I když jsem se snažil to ukroutit, teda, tak toho Twina jsem úplně neukroutil. Jako, to, to prostě v té době ještě ne. Ale to, byly, to bylo opravdu 2000 kousek. Jo? To bylo třeba 2004, 5, takhle nějak. A pak jsem dlouho, dlouho prostě točil klasickou metodou. jakože mám aparát Bedna, mikrofony a spíš jsem si hrál s těma mikrofonama, spíš jsem si hrál s pozicí mikrofonů a takhle, než abych jako vymýšlel nějaký e, reampingy a takhle. I když jsem sledoval povočku, jako ty pluginy, občas jsem přesně cvičil, jo. To se mi líbilo, protože se nemusel nic zapojovat, hlavně to mám většině zbalený na koncerty a nechce se mi to doma úplně rozbalovat kvůli cvičení. Takže to druhý den pak musím zase všechno balit. Takže jsem je používal na cvičení, ale furt jsem to bral jako tak, jako cvičítko. No až do té doby, než přišel neural, že? Od do té doby na to je čím zase. A už je riempuju, takže vlastně už jsem tam. Soldáno od Neurálu, to jako jsem vzal hodně na milost, tak na to už jsem natočil několik desek. Dobře, dobře, je něco v tomto, řekněme, digitálním světě VST a pluginů, co víš, že používají třeba tví kolegové z jiných kapel, co si velmi pochvalují a říkají, člověče, tohle to fakt je, to je hodně dobrý, to by si měl vyzkoušet, jestli právě někdo tě takhle jako, víš, navrtává. Jo, navrtávají mě hodně. Na pluginy ani ne, jako v tak oni vědí, že, že, většinu těch věcí mám, jo. I když samozřejmě ne, ne, netahám všechno, jako co je, jo, Ale mám toho neurála, mám Amplitube, mám Wavesy, ale hraju prakticky jenom na neurála, takže jako, když mě, že používám Logic, takže tam jsou taky nějaký simulace, které se teoreticky používají, ale jak mám toho neurála, tak už nic neřeším. Jo, ale zkoušej to takhle občas nějaké u digitální krabici spíš a nebo takový ty Zkusím poradit třeba Ox eh, Amp Top Box od Universal Audio? To je celkem zajímavá krabička. Tak ten jsem, ten jsem ještě neslyšel. Uh -huh. Fraktál. Fraktál a ten druhý. Jasně, Line 6, Fractal. Je z toho cítit, že ty máš svůj oblíbený setup a ten si jen tak nenecháš vzít. Je to tak. Vlastně moc nehledám. Jo, I když teď mm -hmm. třeba, a jestli jo, tak si spíš hraju prostě s krabičkama. A vzal jsem na milost třeba e, takový ty aktivní, e, nebo re, re, reaktivní brzdy. Co na ně můžu věšet, co na ně, co je můžu dát za Zasilovač a pověsit na ně simulace bedny. Jo, to, to, jsem si třeba oblíbil od IK Multimedia toho, nebo od Two Notes. Od Two Notes. Uh -huh. A od Two Notes ten uh, torpédo Torpedo jako to, to, používám, to je super. Jo, že když, hlavně když potřebuji nedělat kraval v noci. <laughs> jo, to. <hým> takže jo, jako simulace bedny, simulace koncáku, ale příjempy furt používám teda lampový. Když to nahraju na pluginy tady, tak, tak, to potom stejně posílám přes Riembox do toho, do aparátu druhý den, se stříhaný hezky, že netrápím sousedy prostě desetihodinovým drcením nějakých prostě liků, co mi nejdou. Jo. Takže to si udělám na plugin a když to teda mám jako vychytaný, tak to proženu aparátem a přihraju to k tomu pluginu a nechám tam v obojí. To dělá, to je jako standardní postup, co dělám když jako točím hodně kytar a vím, že bych tady prostě 14 dní sousedy drtil, jako nakouřeným aparátem, tak si to předehraju vlastně na, na, na plugin a případně, když to teda potřebuju hrát na toho maršála, třeba, nebo na pívíčko, tak to nahraju vlastně přes ten na, na, přes brzdu a to nahraju do a pak na to nasadím bednu digitální, uh -huh. jo, takže a nebo to riempnu nebo si to rozdělím, splituju různě, že si třeba nahrou čistý signál zvlášť a pak si teda ten zvuk udělám už na tom sestříhaném, když tuším, že by to jako bylo úporný pro všechny okolo, že to bude trvat tři neděle třeba. Sweet spot. Položím zákeřnou otázku kytaristovi a trošku tuším odpověď, ale musím se zeptat. Vyzkoušel jsi nějaké vst kytary, které by pro tebe znělo dost věrohodně a řekněme, že i dost použitelně pro nějakou produkci přesně typu děláme muziku do reklam ve Fontáně? To ne, to jsem v životě neudělal. <laughs> ne, jako umělý kytary ze sampleru jsem nepoužíval nikdy. Protože nemám potřebu, mm -hmm. já tady mám vlastně všechny kytary, včetně šestistrůnýho banjo jakýkoliv kytarový zvuk, který si potřebuji udělat, tak udělám vlastně pomocí těch kytar. A VST používám jako synťáky, protože hrajou na, na klávesi hodně, vlastně svoje věci hraju zásadně na klávesi si sám. A nejenom svoje. Takže používám samozřejmě VST, používám VST sample jenom z Logica, respektive VST, on to není VST, ono je to Audio Unity, jo? ale jo, tyhle ty pluginy používám, ty, co jsou v prakticky všechny, Mám KORGA M3, Tritona, Waldorfa, Bloufelda. Kava je tady, cNko, Piano, takže to používám furt. Ale rozhodně ne kytarové zvuky. Piana, Pěsne. Amondy. Bubny. Spoustu bubnů jsem natočil na VST. Na ty. Na. Uh -huh. Ediktivy. A to tou metodou, že si to dám vlastně na chlapky. A normálně udělám si vodicí, vodicí, vodicí track, do čeho budu hrát a normálně to zbouchám z klapek na dvě stopy, jako kopák vyrbl přechody a potom hajtku čineli v druhý stopě, protože to neuhraju naraz. Hezky teda. Jo. A udělám to s dynamikou a udělám to vlastně s, s kontrolerem, že si udělám hajtku normálně na expression pedal a normální šlapu a pošlu to do ediktivu a mám krásný bubny. I s dynamikou a není to loup. Je to prostě všechno hraný rukama. Pak si je přikvantizuju samozřejmě, jak potřebuju. <laughs> jo, takže nekulhá to nic. Hraje to krásně. Jako na bubny používám samply leta letoucí. 20 let. Na basu, na basu, často. Jo, basu z kláves používám. Na mě baví, protože mi lepí s těma skvantizovanýma bubnama. <laughs> velmi zajímavý vzhled i do této studiové praxe, do kuchyně. Tak i tak to má Pavel Marcel, se kterým právě dnes si povídáme v podcastu Sweet Spot. No ale nedá mi to. Sweet Spot je samozřejmě ten nejkrásnější bod, kde ten zvuk fakt hraje tak, jak má. To je to místo, kde to chci poslouchat. Tak aby jsme se dostali tak trošku na závěr dnešního podcastu i k tomu poslechu pro naše posluchače, tak já jsem se díval do tvého kalendáře, že už se tam rýsují termíny, které tam jsou. Myslím, že pro tebe velmi radostné, že se zase hraje živě. Tak kam by si nás v nejbližších dnech, týdnech a měsících rád pozval? 2. března hrajeme s Michalem Prokopem Trio. Zlín, malá scéna. Mm -hmm. Máme 9. dubna Šemanovice Nostalgická myš s Michalem Prokopem v Triu. A velká kapela Framus 5 máme 13. dubna v Mohelnici. A pak už to frčí. Ne to, ale když jsme na té Moravě, Boskovice, takže Brno 29. <tějí> Sono s Framusem 5. 29. dubna Framus 5 Sono. A poslední Morava ještě řeknu 13. května Olomouc Framus 5. Pavle, veliký dík za tvůj čas, že ses podělil mm, o nejenom zážitky, zkušenosti, ale říkám hlavně ten vhled do té tvojí studiové kuchyně a vůbec i na tu stage, že si nás vzal takhle virtuálně sebou, tak ať to hraje, ať se ti daří, hodně zdraví, hodně energie a nápadů pro nejenom letošní rok a ať už budeš s Michalem Prokopem nebo uh, si tě objeví někdo další do spolupráce, tak ať to prostě ladí a hraje. No tak děkuji moc krát, děkuji moc krát, přijďte se podívat. A bylo mi potěšením. Sweet spot. Tento podcast pro vaše ucho vyrobil Firestarter. Sweet spot.